ten film byl fakt dobrý, takže jo. Stát, dejte mi prachy, nebo vás píchnu tímhletím prudce jedovatým jedem. Pane, sorry, ale my vám peníze nedáme. Skoro všechny jsme utratili za film. To byste určitě tak málo nechtěl. To je jedno, stejně mi dejte ty prachy. Hele, ty si jako nedovoluj. Tak jsi o to řekla. Tak teď ti čorný ty prachy. Karol, ségro, slyšíš mě? No tak slyšíš mě? Slyšíš mě? Slyšíš? Je to sem? Kouknu se tam. Tak se tam kouknu. A kdo jsi? Já jsem tvůj strašný anděl. Ale to není možný, nemáš křídla. Vy věříte pořád těm páchorkám, že máme křídla? Co, to není pravda. Není to pravda. My se skrýváme v člověkovi, teda spíš Pečopovi, který ho máš nejradši. Takže koho máš nejradši? Pokud odpovíš správně, pošlu tě do nebe. Pokud špatně, pošlu tě do pekla. Ale pokud to bude správně i špatně, tak ti pošlu takového mezi světa. No, sestra? No, podle mě máš radši svoji kamarádku, ale pošlu tě do toho mezi světa. No, tady máš. Já ti to klidně nasadím. Stalo s okolím. To znamená, že už musím odejít. Tak, ahoj. Kdo jste? Já jsem Mezihvězdný Express. Naskoč si. Ale spíš jsem Mezigalaktický Express. Tak si nasedni. Vydrž, já to udělám. Tak jedem. Kde jsme? Teď jsme v té minulosti. V této minulosti u každého se to odehrává tak, že je tady bezpečnostní kamera, aby se něco nezměnilo. A ta nás nahrává, teda i to tak vidíš, jako starý film. Aha, jo, tako jsem vlastně vypadala, jako malá. Jedem. A kde jsme teďko? Teď jsme v dimenzi, kde ty vypadáš jako nějak takhle. Jak to i sama vidíš, jako kdybych, no prostě v takové podobě. Aha. Ok, jedem. Tak teď jsme v dimenzi, kde se rozložíme a teleportujeme se tam do mezihvězdného světa, mezi světa. Aha, to funguje jak? To
to nikdo neví. Jsme tady. A konečně jsme tady. Tak čau. Co to je jizva? To jsem ještě neměla. Asi už jsem tady. Zkusím to projít. To bude asi nějaký přelud. Tak ne. Vítej v mezi světa. V mezisvětě. Je to něco jako... Prostě tady to hrůza. Tady je boj o přežití. Jo. Spíš tohle je mezisvět B. Jo, je to tak. A provede mě tady někdo? Jasně, vydrž. Carol B. Voláme Carol B. Kde je Carol B? Co jsi vlastně ty? Ahoj. Neopič se. Ahoj, já jsem Carol B. Tohle je fakt problémový. Nejsi, já ti provedu. Potom. Tak, teďko ti musíme něco povědět. Takže, aby se zpátky dostala na zem, tak musíš splnit pár úkolů, teda spíš jeden. A jaký? Musíš zabít Kristýn. Kdo je Kristýn? To je taková... je to zlá královna, která nám tady vládne. Když nás zachráníš tím, že ji zabiješ, což nepřekonal nikdo, proto je nás tady málo, protože všechny vyvraždila, tak tím se dostaneš na zemi a my budeme tady žít v ráji. A fakt? Jasně, že jo. Tak prosím tě, zkus to. Věříme ti, že to dokážeš. Bez jednoho zranění. No dobře, zkusím to. Mezigalaktický expresy? Hned teď ke mně. A na co se děje? Kam chceš svést? Svést mě ke zlé královně Kristýně. Jasně. Jsme tady. Dobře, díky. Zvoním na zvonek. Ding dong. Pokud chcete vstoupit, máte smůlu. Tyto dveře jsou na kód, jak můžete vidět. Co chceš zase, strážníku? No, já jsem zapomněl kód. Kód je 111. Aha, díky. Hele, on zapomněla vypnout. Co tady děláš? Vůbec zle nevypadáte. Stráže? Byl jako signál? Jo. Co se děje, královno? A kde je Spike? A ten se ožral. Zadržte ji a popravte ji. Je tak vy takhle, jo? Ne, nesahat.
na královnu, kdyby byla hodně zlá. Tedy. Jo, už vím, o tom mi přece jinou někdo říkal. To je proti té zlý královně, takže když jí to dám ní, nebo to vypije, tak jí to zabije. Super! Tyko, poznáš, zač je to holoket. Jdi to ode mě pryč. Napij se toho. Když se Carol zpátky vrátila na zem. Hele, já jsem zpátky na zemi. Carol, ahoj, ségra. Ahoj. Jak se získá, jak to, že máš tu jizvu? No, to není zajímavý. A kde jsi tenhle bezvadný obojek koupila? Ten jsem dostal zadarmo od kámošky. Tak jdeme na zmrzku? Jasně. Hej, počkej. Konec.